downhill plný adrenalinu. Ukážeme vám uchvatné záběry ze startu světového poháru horských kol ve Slovinsku. Obří vlny u pobřeží Tahiti. Se špičkovým surf fotografem se vypravíme přímo dovnitř barelů. Riskantní přistání letadla na dřevěném molu na pobřeží Polska, které se zapsalo do historie. A ohlédneme se za nejdelším a nejdrsnějším sjezdem Red Bull Crashed Ice letošní sezony. Počkejte si. Světový pohár horských kol má za sebou několik úvodních závodů. Letošní první sjezd seriálu se jel ve slovinském Mariboru. Na úvod sezony se nejvíce dařilo trojnásobnému světovému šampionovi Francouzi Brunimu. Mezi ženami brala první letošní vítězství na světovém poháru Tané Seagrave z Velké Británie. Po Mariboru následovalo Německo i zastávka na Moravě. Tím ale legendární závod teprve odstartoval. Letošní ročník světového poháru horských kol přináší celou řadu novinek. Pro rok 2019 se organizátoři rozhodli rozšířit své pole působnosti o zastávku v Snowshoe v západní Virginii, na které bude závodit i třída cross country. Celý World Cup se ale bude držet 7 kol, stejného počtu jako doposud, v čele s první čistě downhillovou zastávkou právě ve Slovinsku, kde se závod jel naposledy v roce 2010. Vrací se i staré a milované štace, třeba v Le Gets ve francouzských Alpách, která na svůj comeback čekala od roku 2002. Francouzský závod se jede v polovině července. Následuje sjezd v italském Val d'Isol začátkem srpna a ve Švýcarsku v polovině srpna. Pak se seriál přesouvá za oceán do Kanady. Obří vlny u pobřeží Tahiti. Nová výzva pro špičkového surf fotografa Leroye Belletta. Je mu teprve 20 let a už je ve svém oboru legendou. Fotí totiž speciální technikou Double Twin, při které jede na stejné vlně společně se surfařem, kterého fotí a navíc uvnitř barelu. Na snímku pak můžete vidět, jak to přímo uprostřed lámajících se vln takzvaných barelů vypadá z pohledu surfaře. Překrásné, ale hodně nebezpečné. Leroy je u druhého surfaře neuvěřitelně blízko, v podstatě těsně za ním, což se za normálních okolností vůbec nesmí. Na jedné vlně totiž může jet jen jeden surfař, nikdy ne víc. Jde o základní pravidlo v surfingu právě kvůli bezpečnosti. Vlny, ve kterých jsme tady, jsou neuvěřitelné. Lámou se hodně dlouho. Nejde o největší vlny světa, ale za to mají velkou sílu. Leroy je nejen výborný fotograf, ale také skvělý surfař. Ve vodě se musí popasovat jak s vlnami, což je samo o sobě hodně náročné, tak s foťákem. Ve velkých vlnách u pobřeží Tahiti ale nemusel ve vlnách pádlovat, bylo by to téměř nemožné. Na line-up, tedy na místo, kde se vlny chytají, mu pomáhal skútr. Leroy poprvé fotil surfaře, když mu bylo 12 let. Už tehdy focení ve vlnách přebylo jeho vášeň pro samotné surfování. Jeho jedinečné snímky pořízené přímo z prkna a navíc během západu slunce se dostaly i na obálky slavných světových surfových časopisů. Celé to začalo tak nevinně, jako moje osobní výzva. Teď jsem rád, že moje obrázky lidi tak baví. Pět do tuhé zimy. Ohlédneme se za jedním z letošních závodů Red Bull Crashed Ice. Vracíme se na nejdelší trať seriálu, která je ve Finsku. Unikátní je i tím, že je z přírodního ledu. Red Bull Crashed Ice se tam jel po čtvrté. Finská trať měří více než půl kilometru rovných 630 metrů a je tak nejdelší z letošní sezony Red Bull Crashed Ice. Tím, že je z přírodního ledu, je zároveň nejnáročnější. Led je tvrdší a není dokonale hladký. Jezdci ale i tady jedou až 80-kilometrovou rychlostí, podobně jako na tratích s uměle vytvořeným ledem, které byly letos na všech ostatních zastávkách seriálu, v japonské Yokohamě i v Bostonu. Vyřazovací jízdy byly drsné všude, jako vždy, takže i ve Finsku. Byla to výzva, ale jezdci se toho nebáli. Na přírodní trati zajel nejrychlejší jízdy Kanaďan Kyle Croxell. Bylo to jeho první vítězství v seriálu Crashed Ice od roku 2015. Loni měl smůlu, byl diskvalifikovaný ve finálové jízdě. O to víc mu tohle vítězství tupnalo. Opravdu skvělý závod tady ve Finsku. Užil jsem si tu dlouhou trať. Snažil jsem se jet co nejlíp. Důležité je vždycky dostat se co nejdřív dopředu a pak být první i v cíli. Mně se to tady povedlo.
favoritovi, Američanu Cameronu Názovi, se ve Finsku vymstila právě trať z přírodního ledu. Vypadl z dalších bojů, když najel do díry, ale vzal to sportovně. Uznal, že finská trať opravdu není jednoduchá a taky nemůže se dařit pořád. I tak drsný závod, jakým je Red Bull Crash Ice, jezdí ženy. Ve Finsku byla nejlepší Američanka Amanda Trunco. Ještě uvidíte. Skateovou horskou dráhu. Red Bull Roller Coaster se vrací do Mnichova. A riskantní přistání letadla na dřevěném molu na pobřeží Polska, které se zapsalo do historie. Už za chvíli. Vypadá to jako neuvěřitelný cirkus přímo uprostřed Mnichova. Takový je Red Bull Roller Coaster. To, že Red Bull dělá své akce většinou netradiční, už nikoho nepřekvapí. Skateový roller coaster jde ale ještě o kus dál. V Mnichově totiž vyrostla skateová horská dráha. Trať byla dlouhá 300 metrů a celkové převýšení činilo 12 metrů. Nechyběly překážky jako piknikový stůl nebo stěny. Rajdři přitom měli zůstat co nejdéle na prchně a pokud možno projet celou trať na jeden zátah. Celý závod trval několik dnů a účastnili se ho top skateři z celého světa. Je to tady neuvěřitelný. Tolik podpory od tolika fanoušků. Jsou tady davy. Je super tady v Mnichově jezdit. Tak to vypadalo loni během premiéry Red Bull Roller Coaster a pro velký úspěch se tahle akce letos opakuje. Koncem června znovu v Olympia Parku v Mnichově. Jezdce letos čeká spousta novinek a tím pádem ještě divočejší jízdy než při loňské premiéře. Mistrovský kousek hodný zkušeného a hlavně naprosto precizního pilota. Polák Lukáš Čepěla přistál se svým letadlem na dřevěném molu, které bylo stejně široké jako jeho letadlo. Tímhle se zapsal do historie. Přistát na nejdelším dřevěném molu Evropy si před ním nikdy nikdo netroufl. Molo má sice úctyhodných 511 metrů, ale pro přistání letadla to není zrovna nejideálnější. Ve skutečnosti bylo totiž na dosednutí stroje pouhých 100 metrů. Lukáš do toho ale šel i proto, aby světu ukázal krásy své země. Jedinečné přistání se odehrálo v polském městě Sopoty na pobřeží Baltského moře u Gdaňského zálivu. Jsme na jednom z nejkrásnějších míst v Evropě, Smolem, které jsem musel vyzkoušet. Dejte si tohle přistání ze všech úhlů. Tady je vidět, jak těsné to bylo. Šlo o centimetry. Tohle přistání na molo vyžadovalo velké soustředění a hodně precizní práci. Muselo to být jedno z nejpreciznějších přistání, které jsem kdy dělal. Lukáš je ale mezi piloty známý svou precizností. Přesto se přihlížejícím při sledování tohoto kousku tajil dech. Bylo dost těžké poprat se s větrem. Nad molem foukal silný boční vítr, takže i když to tak asi nevypadalo, musel jsem dělat velké manévry. Říkáte si, že s takovým pilotem by byl sen letět třeba na dovolenou? Možná se vám to někdy splní. Lukáš totiž pilotuje i dopravní letadla. Zimní sezona je definitivně pryč. A jak jinak ji zakončit než stylově a tak trochu bláznivě. Tedy hodně bláznivě. V Copper Mountains v americkém Coloradu se na konec sezony jel závod s velkou dávkou nadsázky Red Bull Slow Cukers Contest. Pro lyžaře i snowboardisty byly připravené překážky, a to včetně bazénu s vodou. Jezdci museli ukázat to nejlepší, co umí. A navíc co nejnápaditějším kostýmu. Rozhodčí pak hodnotí triky a styl, také to, jaký aplaus závodník získá od publika, míru rizika nebo skluz po vodě. Při závodu Red Bull Slopesuchers Contest ale platí dvojnásob věta. Není důležité vyhrát, ale zúčastnit se a ještě k tomu se dobře pobavit.